Nazdárek lidi, tady je Jackie. Já vás vítám u dalšího dílu Strain Simulatoru 2017 a dnes se projedeme s touhle nádhernou bobinou řady E499-112 a projedeme se z Vlkova do Luk, ale v dnešním díle to bude takový trochu, možná nevím, jestli kratší, ale prostě projedeme se jenom do Brodu a v příštím díle budeme pokračovat do Luk. A pak se ještě dozvíte, co bude dál, ale to je jenom, když vás to bude bavit. Takže projedeme se s touhle nádhernou bobinou a já myslím, že to můžeme odpauznout. Jo, tady nám hnedka naběhne láška nějaká, to radši stopnu, ať nám nezmizí. Tak, od večera tady máme. Ahoj, zdravím do E499-112. Doufám, že všechno šlape. Dnes povezeš rychlíkový náklad 15749 ze stanice Vlkov do stanice Louky. Přes seřaďovací nádraží Brod. Šťastnou cestu a já mu na to odpovím. Ahoj, rozumím všemu, měj se. Tak, odpovíme si krásně. Super, tady máme pana posunovače. No, ale to nás nezajímá, my si sedneme do kabiny. Nebo spíš vlezem. A co uděláme? Takže nahodíme si tady pult. Super. Pak tady zapneme řadič proudu. Pak dáme směr. A zapneme, počkejte, jak se to jmenuje, jo, hlavní vypínač. Tady si navolíme sběrač, buď to zadní, přední, nebo, zadní, oba nebo přední. A my si dáme zadní. Také máme teda tady další rozkazy. Dispečer. Tak hnedka začneme s lehkým posunem. Přes kolej Vlkov kolej 7 až na Vlkov TK 2V. Tam zastavíš a vyčkáš na další rozkazy. Posun dovolen. Na kolej Vlkov kolej 7 vyčkej na předjetí Eurocity 127 Bečva. Tak jo, můžeme to odpauznout. To jsme, jo, tady nám to naběhlo. Rozsvítíme si přístroje, ať tě pěkně vidět. Poziční světla. Takže na obou koncích bílý neboli poziční. Posun dovolen máme, takže tady odbrzdíme lokomotivní brzdu, tohle máme odbrzděný, tak, bohužel tady z začátku hned posun dovolen bohužel nejde přestavit toto návěstidlo, takže musíme jít přes posun zakázan, ale to přetrpíme. Tak, já to trochu rozjedu, tak, o bobince si necháme vyprávění až na část, kdy pojedeme s nákladem, protože bobina je trochu takový, nebo je trochu na díl a bude to zajímavější, až pojedeme s tím nákladem. Tak, tady teď máme takový lehký posun. Tak, kdyby se někdo ptal, tak ano, tuhle aktivitu jsem vytvořil já. Jo? A nevím, jestli úplně extra suprová, ale tak jako úplně tak zase blbá není. A samozřejmě jsem zapomněl na všechno, na to zapomínám vždy, nebo na to, co zapomínám vždycky. Tak, zase to rozjedeme, tak. Super. Teď chvilku nebyly videa, nebo chvilku, takovou delší chvilku nebyly videa, bylo to kvůli tomu, že jsem byl, no, úplně jako nemocný jsem nebyl, takže možná jsem chodil do školy, ale nebylo mi úplně dobře, měl jsem totálně plný nos a natáčení s totálně plným nosem, to jste ještě nezažili, protože to bylo takový, no prostě to byla taková zvláštní řeč, to za prvý, taková, prostě jako kdyby jsem si vymýšlel nějakou češtinu, já nevím, spojenou s čínštinou, s ruštinou, angličtinou, já nevím s čím, pak jsem každou chvilku smrkal. Takže když jsem to video už měl zrenderovaný a skoro uploadnutý, tak jsem si řekl, kašlu na to, prostě natočím to znovu. Shodou okolností tohle video, kašlu na to, natočím to znovu a až budu ne úplně zdravý, nebo zdravý už jsem, takže vlastně tak, že až budu zdravý, no. Tak. Tohle máme teda všechno nalazený, to je super, tady je mimochodem živák, anebo pak je živák tady. Tak, tady vyčkáme teda na předjetí Bečvy. Bečva není seřazená, no má je podle reálu, je to jenom naházený. Nějaká souprava a tam v tý, prostě v té bylo jenom napsáno Bečva. Tak. V té nevyhlášce. No, v tom textu prostě bylo napsáno Bečva. Tak, ale Bečva to není. Tak, já to můžu dělat takhle vyšší, takový pohodlnější. Tak, tam máme Bečvu krásnou, Huga tady máme taky. To můžeme povolit, co nás bude trvat živák, ale my za chvilku stejně pojedeme. Tak, super, takže houknem. Tam jsem zapomněl houknout teda, když jsme vyjížděli, a co už. Tady si nevšimněte, tohle mělo by tady být posun dovolen, ale bohužel to tady není, takže. Takže tak. Maximálně 40 pěkně. Tak, a tady máme krásně posun dovolen na obou posunovacích návěstidlech, což je, nebo na obou trpaslících. Což je nádhera. To většinou taky nebývá. Tak, já si tady zrovna zapnu F3, abych věděl přesně, kde mám zastavit, anebo bych si mohl taky podívat takhle na F9, to bude takový realističtější. A bude to takový lepší. Jakože to vidíme z pohledu toho dispečera, i když dispečer to taky nevidí úplně takhle pěkně plynule, že jo.
Tak, trochu to odbrzdíme. Tak zastavíme tady u toho sloupu, ono to krásně vyjde. Nebo, jo už, v pohodě. Takže už to můžeme zastavit, protože už tam jsme. Takže si můžeme pojádat, jak nám to vyšlo nádherně, jsme tam celý. Tak, měli jsme sem přijet a měli jsme počkat na další rozkazy. Ale tak teoreticky už vlastně můžeme vědět, co se stane, že jo. Protože asi nepojedeme tímhle směrem, takže tady to schodíme. Tady to zamkneme, což nejde, takže to normálně nebudeme zamykat, jenom takhle schodíme. Světla ještě necháme. Tak tohle zabrzdíme. Tak tady by jsem zavřel, no vlastně dal závěr, ale to nejde touhle páčkou a to si již tak řekneme. No a my počkáme na další rozkazy. Tak, dispečer, přesedni na druhé stanoviště a přijeď plus si vysel se soupravou. OK. Přesedneme na druhé stanoviště. Zapneme pult. Tady nemusíme než tak tolik spěkat v téhle aktivitě, takže v pohodě, protože tady, nebo v aktivitě jo, ale tady máme ve velkově čas. Tak, tady to zapneme. Světla. Ty budíky. Nebo budíky, no. Přístroje spíš. Tak, tohle máme. Tady to odbrzdíme, tady to je vždycky zabrzděný trochu, tohle máme odbrzděný. No a můžeme je takže huknem a jdem. Trochu toho tam nasázíme, sice je zima, takže bychom mohli klouznout, ale máme tady indikaci kluzu, takže v pohodě. Musím dovolen na, zase na obou, na vestidlech, nebo na obou trpaslících, takže super. Tak. A teď tady uděláme jednu takovou věc, že si otevřeme F5, aby jsme věděli, jakou rychlostí do toho vlítneme. Takže budu se snažit, abych do toho vlítnul co nejmenší rychlostí. A tak není každý den posvícení, takže uvidíme. Tak. 20. Tak, rychle to povol, rychle. Tak, tak se ten kohout vždycky zasekne. Kohout, protože to má označení brzdový kohout, tak proto kohout. Takže tady to trochu ještě přibrzdíme. Ještě. A teď se zastavíme. Nádhera. Tak, super. Takže svěsíme se se soupravou. Tak jo, šmara. Tak, super. Svěsíme. To máme. Super, to máme. Tak a zase logicky přejdeme jenom na druhé stanoviště. Tady to můžeme trochu povypínat takhle. Takhle, takhle, takhle. Tak, posunovač. Ahoj, tak zkusíme brzdu, nafoukej to. No jo, ale to si musíš hochu počkat, protože já si to chci nejdřív nahodit. A nebojte, co. Uděláme mu štěstí. Nejsem si úplně jistý, ale myslím, že při zkoušce brzy si to má nafouknout na půl baru v hlavním potrubí. Takže tam nafoukneme půl baru zhruba. Ale nejsem si jistý, to mě když tak opravte v komentářích. Takhle. Takhle. Pardon. Takhle. Super. Pozičky, přístroje. Topení musíme zapínat. Zvedneme oba sběrače, protože máme odjezd až díl. Tak do toho do nákladu jsme ani moc nevlídli, což je super. Tak a my si taky projdeme, co máme za soupravu, takže máme teda bobinku. Pak tady máme, kolikrát, pětkrát vozy FACES. Pak tady máme Janos se šrotem, myslím, jo, tyhle jsou s pískem a tyhle jsou se šrotem. Pak tady máme vozy FALS s uhlím, takhle krásný. Jsem na konci povol, OK, to povolíme za chvilinku. Tak zas. A pak tady máme teda tři zasky. Tak, povolíme. Tak, pak si můžeme ještě takhle podívat teda na ty zasky. To můžeme zavřít. Super. Jo, takový prostě jenom, a jsou slovenský, když tak, jo. Takže takovouhle soupravu, trochu delší, ale co už. Co už, bobinka to utáhne, bobinka je super. Takže tady si rozsvítíme poloviční reflektor, protože máme 8 hodin ráno a je zima, že jo, takže není úplně takový světlo venku. Dámhle nám, nevím, jestli to je sluníčko nebo měsíc zachází, a to tady trochu nepoznám v tom train simulatoru. A východ tady se asi nedá nějak zjistit. A jo, to bude asi sluníčko. A tamhle měsíc. Jo, takže to je sluníčko. Takže nám vychází tamhle sluníčko. Tak, schová někdy pan, kdy ten posunovač to projde. Nebo on úplně to posunovač asi nedělá, teda zkoušku brzdy, ale co už. Nebo dělá, já teď nevím, počkejte. OK, vše funguje, jo, ale bych zapomněl, na přejezdu před stanicí Brod nefunguje signalizace, tak si dej pozor, maximální rychlost je 40 km za hodinu, pravidelný odjezd máš v 80, tak, 8.45, no, takže to asi střihnem, já to zabrzdím kompletně radši, takže to asi střihnem a uvidíme se, až bude 80, tak jo, za nějakých 10 sekund máme odjezd, takže já si myslím, že můžeme lokomotivu odbrzdit,
Schodíme teda přední sběrač, odbrzdíme tohle. Super. Můžeme houknout a můžeme jet. Tak. Super. Tady to nějak vyhrabeme. Brzdy jsem si kontroloval, nikde nejsou zatáhnutý. Tak, jenom teď bych vás chtěl upozornit, že se nebudu dneska řídit podle ampermetru. Když tak se pak můžeme příštím díle řídit podle ampermetru a dneska se budu řídit podle teploty. No a s tím přijde vlastně vysvětlení bobiny. Ale než si vlastně řekneme, kdy jsme to vlastně přepálili. Nádhera. No, úplně podle té teploty se nemůžete řídit. Protože vám to tady nedovolí, samozřejmě v reálu se musíte podle obou, ale ono je to krásně, nechci říkat úplně synchronizovaný, ale je to hodně lepší než tady. Tak. Super, takže bobinou jedem teda historickou, nebo označením historickou E499-112. Bobiny jsou samozřejmě normálně 141, předešly, nebo bobiny předtím byly 140, a ty jste poznali, že měli kulatý okna na boku. Jo, tyhle mají takhle už krásně hranatý. No, pak je ještě jeden typ bobiny, a což je kapesní bobina. Což je na úzkorozchodku. A určitě jste viděli takových těch videí, já teď nevím. Teď úplně nevím. Ježmara, kde to jezdí. Jo, počkejte, už jsme tady, takže v pohodě. Já teď úplně přesně nevím, kde jezdí, ale to už to si můžeme dohledat pak za chvilinku. No ale abych se vrátil k té naší bobině, takže vrátíme se moje k velký bobině, abych to tak řekl. Tak zajímavý, nebo má normálně teda odporovou regulaci výkonu. A ta hlavní je v tom, že tohle je vlastně starší lokomotiva, nebo starší typ téhle lokomotivy, který má ještě na střeše veliký takovýhle odporník. Z litiny vyrobený a tam musíte dávat pozor, abyste ho nerozpálili do ruda, ale prostě abyste ho nerozpálili, aby se vám neroztek nad hlavou. Jo, tím pádem, když jde elektrika z trakčního vedení do sběrače a pak přechází přes tenhle odporník, tak ten se tou elektřinou, tím průchodem elektřiny zahřívá a tím vlastně na každém stupni můžete být maximálně, já nevím, on se uvádí různý počty sekund, jo, ale většinou je to třeba kolem těch 6 sekund, se říká, že byste neměli být díl jak 6 sekund na jednom odporovém stupni. No a k tomu se dostáváme, že tady je vlastně ten volant, neboli kontroler, je rozdělen na trval zatížitelný stupně, nebo odporový a trval zatížitelný stupně. Tak jo, omlouvám se, ale byl jsem vyrušen, takže jsem to musel střihnout, takže můžeme pokračovat. Úplně přesně nevím, kde jsme skončili, ale vím, že jsme tady měli vypínačku proudu, takže doufám, že se nám to nějak nahodí, jo, v pohodě. Ještě tohle, super. Tak, u kontroléru, myslím, že jsme skončili u rozpoložení volantu, neboli kontroléru, a nejsem si úplně jistý. Tak, jsou tady dva typy stupňů, a to jsou odporový a trvalé zatížitelný stupně. Odporový se rozdělou na ty, že právě odporový, na těch můžete být zhruba těch 6 sekund. A ty trvalé zatížitelný, na ty můžete jet, já nevím, jakou dobu chcete prostě. Jo, na ty můžete jet skoro furt. Tak, odporový stupně, nebo jenom ty odporový stupně, ty jsou od nuly až do tady toho, jo, na který mám teď ten zobáček. A pak tady jsou teda, tady houknem, že tam byl pískáček, a pak tam jsou teda trvalé zatížitelný, který jsou od tohohle, kde mám teď zobáček, až na tenhle. Jo, tady těch 2, 4, 6, myslím, že jo, 1, 2, 3, 4, 5 dokonce, takže žádný 6, ale 5. Tak já možná rozsvítím reflektor, no, ať vidíme pěkně. Takže to jsou trvalé zatížitelný, na ty můžete jet skoro pořád. Tak, a pak tady máte zase od tohohle až po, nevím, je to, jo, sežere mi to tak, až po tenhle ten, takže až od tohohle, který není vidět, až po tenhle ten, tak ty máme teda zase odporový přes tu litinu a zase tyhle ty jsou trvalé zatížitelný od týdle, až po tenhle jsou trvalé zatížitelný. Nevím, jestli jsem to říkal, a máme maximální rychlost vlaku 80, takže máme rezervu pořád nějakou. Tak, nevím, teď proč se nám to tak seká.
takže se omlouvám, tady si můžeme takhle podívat nahoru, ono se to začne. Jedem krásně hnedka na 60 fps, že jo, dobrý, už se to odseklo. Tak můžeme rozsvítit kabině, ať vidíme něco taky. Tak, no a jestli jdete taky na ty trvá zatížitelný nebo odporový, tak vám to ukazuje taky tohleto světlo, nebo tyhle ty tři světýlka. A jestli jdete na ty odporový, což znamená přes tu litinu, tak vám to svítí, a když jedete na ty trvá zatížitelný, tak vám to nesvítí. Jo, úplně jednoduchý. Takže jezdíte na trvá zatížitelný, protože ty jsou v pohodě. Tak jak můžete vidět, tak ta litina má tady taky teploměr, který teda nefunguje v transformátoru úplně přesně, jak by měl. A ta litina má teploměr, takže se strojvedoucí můžou řídit podle toho teploměru, nebo prostě, že si cvakají ty své stupně, jak chtějí. Tak, tohle máme, a jo, anebo když tak odporový stupně a pak těm trvá zatížitelným se říká třeba i na neodporový nebo šuntovací stupně. A šuntování je zaslabování bůzení trakčních motorů. Tak. Pak taková velmi zase zajímavá věc na bobině, a to jsou brzdiče, a což je brzdový kohout a Škoda NO, jo, což je vlaková a lokomotivní brzda, neboli přímočina a samočina. Tak. Kolik jdem? A to 80, to je v pohodě. Zatím teda tady okne, máme tady horní loučky, tady je tak koukačka, tady je PC. Jo, tak X-kem ho zapnete, C-čkem ho stáhnete. Tak, já myslím, že jsem vysvětlil kolem toho volantu, kontroleru jsem vysvětlil snad všechno. Jenom pak takový, že možná, že když vlastně přejedete na druhou sadu odporových stupňů, tak se vám zapne druhá motorová skupina. Nebo spíš sepne druhá motorová skupina. Tak, tohle myslím všechno. Takže můžeme jít na brzdiče, tak tady můžeme zase uknout trochu. Tak, rozsvítíme tady, ten reflektor máme. Takže kohoutový brzdič nebo brzdový kohout. Kohoutový brzdič zní blbě, takže brzdový kohout. Ten funguje na tom principu, že prostě jenom buď to pouští tlak, nepouští, nebo ubírá, jo. Tady je v téhle poloze vlastně v neutrálu, kdy nepouští ani neubírá. Pak tady do té poloze vlastně upouští ten tlak, takže když máte zabržděno, tak do téhle polohy to dáte a ono to přestane brzdit, nebo prostě to ubírá tlak ve válcích a v téhle poloze to teda brzdí, takže tam máme, já nevím, třeba teď skoro bar a my to takhle odbrzdíme, jo, úplně jednoduchý. Takže to máme brzdový kohout. Pak tady máme teda Škoda NO brzdič, který je teda vlakový brzdič a ten je podobný BS2, akorát že BS2 je taková prostě už lepší. Kde my tady úplně máme švih, pak tady máme jízdu a pak už normálně se brzdí, jo, ale to už hrozně brzdit nebudu. Takže švih, nebo za chvilku vám vlastně ukážu brzdění. Tak, super. No a pak brzdíte a tam je rychlo brzda. Pak tady, jak jsem mluvil o závěru, tak závěr není tady, že byste přestavili na další zoubek, ale dává se to touhle páčku a myslím jako takhle nahoru. A teď se nejsem úplně jistý, kam se dává. Tak. Tady jenom se nám to seká, tady jsem se jenom podělal, takže největší rychlost je 120 km za hodinu. Tak. Tamhle tu ruční brzdu jsem vám ukazoval. No a my můžeme jít na brzdění, takže tady si dáme nějaký bary. Protože tamhle máme 60 na volno. Takže nějaký bary si tam dáme. A brzdíme. Teď to přestavíme vlastně do té jízdní polohy, tady je pak švih, ale to nechceme, takže jízdní polohu a jedeme těch 60. Super, tamhle máme pak ten přejezd, na který si měl zapomenout, že to tam musí jenom 40. Tak jinak pro jistotu on samozřejmě bude fungovat, protože jsme v training simulatoru, ale berme to, že prostě nefunguje. Aby to bylo prostě takový obzvláštní. Tak. No a to je tak všechno asi, co bych vám dneska mohl říct. Protože dneska budeme končit tady v Brodě. Já se namrknu, kolik mám 18. Kdo. No a my jedeme tady na seřaďovací nádraží. Krásně. Takže živáka potvrdíme. No a tamhle máme předvěst k hvězdovému návěstidlu a ta předvěst nám říká očekávě 40 a ta předvěst je, nelaguj se, tak se máme takhle zase nahoru, super, že to nelaguje. Jak to pomáhá ten pohled nahoru, tak můžeme takhle celou dobu. Tak, tady máme 141.004.2, samozřejmě tahle kabina není do E429, ale spíš do 141.
Ale mám takový pocit, že jenom E499 má dost podobnou. Nejeli úplně stejnou. Ale nejsem se teď úplně nějak extra jistý. Tak, tady máme předvěst, takže můžeme loukat kvůli tomu přejezdu. Tak, tady máme teda značku, že předvěst je na druhé straně, protože většinou jsou návěstidla vpravo, že jo. Takže oknem vidíme, že auta stojí, takže můžeme odbrzdit. Protože jsou tu ještě oknem, kdyby nás náhodou neviděli jako tady traktor s nějakou fábkou, nebo co to je? Fábka nejspíš. Nejspíš fábka nějaká, no. Tak. Super. A můžeme, já mám takový pocit, že za chvilku. A já za chvilku. Takže tady máme, jo, pořád jenom 40, takže v pohodě. Takže můžeme se pokochat. Jo, nádherná. 350.003 pomlčka 0. Jede nějaký rychlík do Brodu, kde končí, bohužel. Nevím proč, ale v Brodě má takovou tendenci přijet až k návěstidlu. Nevím proč, mě se neptejte. Nemůže skončit ve stanici, proč se tak seká dneska? To vůbec netuším. Prostě Brodě nemůže zastavit v té stanici, ne, ona musí zastavit před návěstidlem, nebo odjezdovým návěstidlem. V stanici to je úplně na nic, že jo. No, my přijíždíme ale do Brodu. Takže já se s vámi pro dnešek pomaličku rozloučím, takže jestli se vám tato aktivita líbá a chcete další díly, tak určitě odnete tohle video lajkem. Nebo napište nějaký komentář, třeba že chcete další díly nebo takovýhle tip. Tak, ale já bych tam mohl zase šoupnout tady ty šuntovací. Jenom pro mě ten stupeň šuntovací. Jo, a pak jsem taky úplně zapomněl na zobáčky. Jsou tady dva typy zobáčků, který jedou vlastně po těch zobáčcích taky, nebo po těch čárkách, které jsou namalovaný na to, na pultu. Jo, jeden zobáček, který je takový ten rezavo-šedej, tak ten je připevněný k volantu, neboli kontroléru, já nevím, jestli mu říká prostě volant, kontroléru, je to skoro stejný. A pak je jeden zobáček, který je spožděný a nevím úplně kam je připojený, ale myslím, že prostě, nebo ne, myslím, ale určitě má vědomí o trakčních motorech, nebo ne vědomí, to je divný slovo, že ví o trakčních motorech a vlastně, ne o trakčních motorech, o odporech, co to kecám zase, o odporech, já už jsem zase dlouho nenatáčel a tím pádem tady kecám hrozný blbosti. Tak, ví o odporech, jak se zapojují a takhle a oni se nezapojí hned tak rychle, takže ten zobáček si vlastně jede po těch, si jede po těch čárkách, jak se rychle zapínají, jak se rychle vypínají, ne, oni se nevypínají, že ne? Nebo se i vypínají, já teď nevím. Myslím, že se jenom řadí sériově a paralelně ty obvody, ty odpory za sebe, nebo prostě paralelně. Tak, tím vlastně komunikuje s těma odporama, nebo komunikuje, no. Prostě je vědomý s těma odporama. Tak, máme nějaký express do návsí nejspíš, když nejsme na fiktivní trati, jsme doma na testovací. Tady můžete vidět tu haldu těch úkolů. Tak, tady můžete vidět tu haldu těch úkolů, takže máme za sebou jenom první dva. Což je super. Živánka. Tak, tady můžete vidět ten. No, asi spíš Express, než rychlík, asi Express. Nějaký Eurocity. Který zastavoval prostě dámhle u toho návěstidla, já nevím, jestli bere, že ten peron je až k tomu návěstidlu, ale prostě to nechápu, ona nemůže stavit takhle krásně na peroně, ne, ona musí prostě přijet až k tomu návěstidlu. Tak, tam máme zase kolegu nějakýho posunovače, takže když posunovat nebudeme, ale prostě jsem přišel. Takže zastavíme pěkně u něj, tak trochu to odbrzdíme, ať zase k němu dojedeme. Tak. A to bychom to mohli trochu zabrzdit. Na tři bary to máme, na tři bary. Jo, to v pohodě. Tak, dobrý den, pane. Trochu popojděte, neubrzdíme to úplně k vám. No, co? Tak je jasný, že většinou se to zabrzdujete dále. Co už. Nám se to nepovedlo moc. Tak, no udělal bych ještě tu operaci, kterou tady máme za úkol udělat, takže jsme teda přijeli do Brodu.
Tak, tady se nám odečítá čas, nebo spíš přičítá čas. Dva sběrače a já budu trochu už podvádět, protože vím, co se stane, že jo. Brzdíme to na 4 bary. Ahoj, vítej v Brodě, přest OK, jo, všechno OK. Zde odvesíš poslední 10 vozů a počkáš na volnou cestu směr Louky kolej 4 OK. Takže na 4 bary, sněž tlak v hlavním potrubí na 4 bary a můžeme odvesit. Ano, tak tohle jsem přesně myslel. Tak, jož, Marem, jestli ten pohled vždycky zdá, že se nějak úplně divný. Tak, 10 vozů máme přesně tady. Takže tohle odvesíme. Super. Na náměstí máme stůj, ale to už nás netrápí, protože to je pro příští díl. Takže já to tady uložím. A já nevím, jestli ty dostaneme, jo, dostaneme vlastně ještě jednu hlášku, takže na tu hlášku ještě počkáme a pak teda pojedeme. No ne, nepojedeme, pak se rozloučíme a příštím díle pojedeme dál, které si se vám to bude líbit. Tady to dáme do neutrálu, samozřejmě, když, nebo takhle samozřejmě, ale když jedete, tak by to mělo být v tomhle neutrálu, v té neutrální poloze. Tak, tak co, řekneš nám něco? Já nevím, jestli nám něco řekne nebo neřekne, jo. Tak odvěšeno, pravidelný odjezd je v 8.25 a v Lukách na zapadně zastavit u kolegy a já jdu, hodně štěstí, OK. Super, takže tady si to uložíme, tak já doufám, že se vám tenhle, takhle zvenku, jo, to je pěkný, tady si to vyfotíme. Takže já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Jestli jo, tak určitě dejte like, jestli chcete pokračovat v tomhle scénáři, tak taky určitě dejte like, nebo to napište do komentářů. Nějaké vaše poznatky nebo otázky určitě pište do komentářů, zodpovíme v příštím díle. No a jestli u mě nemáte odběr, tak ještě můžete dát určitě odběr, abyste, aby vám neuniklo příští video, což bude nejspíš zase Bobina tady. Nebo s Bobinkou, teda jestli se vám to samozřejmě bude líbit. Tak jo, já se na vás budu těšit u dalších videí, buď to z téhle série, nebo z jiný. Mějte se a ahoj.